Slovácko mluvilo o zápase se Slaví jako o šanci na reparát. Pane Svědíku, jak se vám tenhle reparát z vašeho pohledu povedl? Tak šance na reparát, samozřejmě jsme zase vnímali kvalitu toho soupeře, takže se vší pokorou jsme šli do toho zápasu, chtěli jsme se daleko líp připravit, než vlastně na zápas Plzni. Já myslím, že jsme i věděli, že Slávia bude silnější v držení míče, vlastně chtěli jsme dobře pozorně bránit, vycházet z té obrany a samozřejmě ta přechodová fáze, aby byla rychlá vlastně za obranu soupeře. Z čehož si myslím, že i v tom zápase jsme potom těžili, že pramenili ty šance, ale proti Slávii, když nedáme takovýhle gólovky, tak jakoby můžeme těžko pomýšlet na úspěch, protože samozřejmě víme, že ta Slávie si připraví nějaké věci. Je škoda, že vlastně dostaneme gól z takovýhle penalty. Já si úplně nejsem jistý, jestli to, protože jsem to viděl vlastně už na tom, jestli to bylo v pokutovém území. Připadalo mě to, že to je na hranici vlastně, anebo jakoby ještě před ní, takže nevím. Ale myslím si, když pominu, že jsme tam samozřejmě měli hodně ztrát, že nás Slávie a to, že držela balon, tak já zase musím před klukama jakoby smeknout, že se dostali z toho zápasu a že co se týká vlastně té obrané fáze a takových věcí, tak pracovalo to mužstvo velice dobře. To, že tam byly nějaké ztráty, to k fotbalu patří. Myslím si, že to byl fotbal nahoru dolů a nakonec vlastně ten bod asi odpovídá tomu průběhu utkání. Vy jste zmiňoval, že jste do utkání šli s pokorou, ale rozhodně tam nebyl žádný zbytečný respekt, minimálně v tom prvním poločase. No, je to trošku něco jiného. Pokora, jakoby, že samozřejmě jsme vnímali, že ta Slávie teď má fazonu, že vlastně hraje s nulou, že dala hodně gólů, to znamená, že opravdu bylo důležité mít dobře propracovanou vlastně tu obranou fázi, proto jsme se rozhodli nastoupit vlastně v tříobráncovém systému, který vlastně potom, tam máme pět hráčů, chtěli jsme dobře zavřít ty liney. Když jsme se vlastně dívali na ty soupeře, kteří s nima uspěli, tak vlastně hráli i v tomhletom rozestavení, takže jsme se k tomu chtěli přiblížit a myslím si, že třeba ta strategie v tom utkání určitě vyšla. Mělo to utkání drive a nasazení, které vám chybělo v předchozích utkáních a zejména v Plzni? Tak my doma jsme jiní, já myslím, že i ten zápas s Libercem tady nebyl špatný z naší strany ohledně nasazení, že jsme hráli v 10. druhé poločas, tlačili jsme toho soupeře, takže je vidět, že v tom, už to někdo říkal vlastně před zápasem, že naše výkony venku a doma jsou odlišný a dneska se to prokázalo, ty fanoušci nás tady jsou výborní, oni nás vyjecou, je tady super atmosféra, těžká atmosféra pro soupeře vlastně a samozřejmě tady jim nesmíme darovat ani metr, takže toho se držíme a doufám, že to bude pokračovat dál a budeme tady mít výsledky ještě lepší, vlastně vítězný hlavně. Byla to ta nejlepší prověrka před Partizánem? Tak byl určitě kvalitou, to je soupeř, který nás jakoby prověřil v tom, co nás vlastně čeká vůbec v té skupině se všema soupeřema.